Jsem dítě kuchařky a moje cesta k vínu byla skrz jídlo. Já jsem nesnášel veškerý alkohol, do svých 18 let jsem neochutnal alkohol, tak v Evropě moc dlouho bez nějaký redukce viny nevaříte, takže skrz vaření jsem se dostal k vínu. Proto ani není překvapivé, když jsem se přiženil do vinařství Medek, jsem začal řešit snoubení. A je to snoubení ať už pro akce někde v hotelích, v restauracích, nebo snoubící akce u nás, kterou vy si můžete objednat a dojet na 5chodové nebo vícechodové snoubené menu. Dneska si probereme, co lidi nejvíce překvapuje na takovém snoubeném menu. A jak to totiž dělám? Já zároveň nejenom, že to všechno nachystám, jak to k sobě patří, ale zároveň vás tím i provedu. A jedna z nejčastějších otázek, co přitom dostávám, nebo poté, proč to takhle nevysvětlují všude? Proč, když si zaplatím 5chodové nebo 7chodové menu v restauraci, tak proč mi neřeknou, jak to zároveň nejlépe vychutnat? Jak to funguje v restauraci? Přinesou vám jídlo, přinesou vám víno, v menu se to jmenuje párovaný chod vína s jídlem. A co vy teď? Já se ptám lidí, jak se k tomu staví a oni říkají, no tak to sníme a vypijeme. A jestli je to i váš případ, tak to může proběhnout mnohem lépe. U nás si ukazujeme a procházíme, jak si nejlépe vychutnat takový snoubený chod. A proč vám to tam neukazují? Zaprvé, pravděpodobně na to není čas. Není čas, aby někdo stál u každého stolu a provázel vás tím snoubením, což na každý stůl zabere 5 minut a pravděpodobně tam na to není člověk. Takže nemějte to těm restauracím za zlé. V restauraci vám to všechno jenom přinesou, udělají tu polovinu práce, vše máte nachystané a druhá polovina práce z toho zážitku je na vás. Aby vy jste přišli na to, co patří k čemu, v jakém pořadí, s jakým načasováním, dokonce v kolikati kombinacích. U nás, tak já vás tím provedu. Třeba vás nechám na začátku trošku potrápit, jak byste se k tomu jakoby naivně přistoupili a jak byste co nejlépe si vychutnali to, co máte před sebou. Pak vám prozradím, jak to vychutnat správně. A podle reakcí našich hostů při našem snoubení, tak vždycky je to mnohonásobně větší zážitek než ten naivní přístup. Když prozradíme, teď si připijte víno, to uděláte takhle, počkejte tolik sekund, dejte takhle velké sousto, počkejte tolik sekund, dejte tady to druhé víno. Často se bavíme o tom, proč to tak je, proč to funguje, co nefunguje a jaké jsou různé druhy toho snoubení v ústech, co se tam vlastně děje. To je něco, na co se v restauracích nezeptáte, protože nemáte koho. Já, i když jsem to zkoušel a ptal jsem se, jaký byl záměr za tímhle menu, tak jsem často dostal odpověď, no to tak se dělo. A je to v pořádku. Je to naprosto validní. Já to nikomu nikdy nevyčítám. V restauracích nemusí mít, pravděpodobně nemají prostor vás to učit. Můžete se to přijet naučit k nám a pak si to všude jinde užít. To vychutnání tak, jak má být. Další důvod, proč si myslím, krom té kapacity v těch restauracích, tak se domnívám, že tam na to ani není ta znalost. Protože většina expertízy v restauracích se odehrává v kuchyni. A samozřejmě i na tom place, ta obsluha. Ale není to tvorba zážitku. Není to toho, co se děje ve vašich ústech při vašem stole. Tam, že ta restaurace už jakoby nezasahuje. Ani tím personálem, ani tím procesem té obsluhy. Je to něco, do čeho si troufáme my v malém vinařství. A jenom proto, že jsou blázen, který mu přijde zajímavé, že se lidi u nás i něco naučí a něco si od nás odnesou. Takže nejenom kapacita lidská, ale vlastně i tam není ta zkušenost s tím, jak vytvořit co největší zážitek ve vašich ústech. Je tam ta zkušenost, jak to vytvořit, jak to připravit před vás. A pak už se počítá s tím, že vy víte jak. Další důvod, proč v restauracích tohle nepotkáváte, takový to provádění tím, jak na to. Napadlo mě, že někdo by se možná mohl i urazit. Mně hned napadá řešení, tak se stačí zeptat, jak kdybych takhle obsluhoval. A občas se takhle ptám, když mám i zkušené hosty při snoubení, jestli si přejí doprovázet tím snoubením. Zatím ve 100% případů byla odpověď ano, i když to byli velmi zkušení hosté. Ale dá se tímto způsobem se zeptat a dát příležitost, ne, my si to chceme užít sami, my víme jak na to a rádi si to prochutnáme v klidu o samotě. Takže i tahle možnost jde dát, ale zase si myslím, že v těch restauracích takhle dalece nad tím nepřemýšleli, jak ten zážitek poskládat. Celkově si všímám, že v Česku jsme ještě 100 let za opicema. Potkal jsem v zahraničí snoubení, která byla o 5-7 kombinacích v jednom chodu. Takže jste měli před sebou třeba 3 nápoje. Na talíři 3 hromádky, které tvořily to jídlo a ty věci mezi sebou snoubily jak na tom talíři, tak s různými nápoji v různém pořadí
v různým načasování. U toho chodu se dalo klidně zůstat hodinu a hledat zážitky další a nové. To je něco, co u nás moc nepotkávám a teď se mi to stalo velmi překvapivě, tak jsem zavedl trošičku větší komplikaci při snoubení, že mám jedno víno před soustem a jedno jiné odlišné víno po soustu. A ta vína šla prohodit, ale s trošku jiným zážitkem. Ty naše hosty to úplně rozstřelilo. Byli z toho nadšení a říkali, to je super, to nám nikdy nikdo neukázal. Nikdy jsme to nepotkali. A to byli zrovna hosté, kteří byli zkušení a sami nám doporučovali, kam můžeme jít za snoubením, do jakých restaurací. Takže mám v poznámkách 3 restaurace, které navštívím na základě doporučení z této skupinky. A přesto říkali, tohle nám nikdo nikde nepředvedl. Pokud se chcete naučit hlouběji snoubení, objednejte si u mě workshop na snoubení, jak pochopit principy snoubení a jak si to co nejvíce užít. Ale i z tohle videa stačí, když si odnesete, jak nad tím přemýšlet. Vůbec nekoukat do telefonu. Soustředit se na to jídlo, na to, co mám ve skleničce, na tom, jak kombinuji chutě. Už teď tady padlo pár nápověd. Můžu si hrát s načasováním, můžu si hrát s pořadím. Jedno pravidlo na závěr, sousto se nikdy nepotká s vínem v ústech. Pokud by to tak mělo být, zařídí to už kuchař v kuchyni, že dá například nějakou vinnou redukci. Takže nikdy nezkoušejte dát víno a sousto dohromady naráz do úst, protože pak by vám to stejně kydalo ven na košili a není to moc dobré. Letem světem úvod ke snoubení v restauracích a proč naše snoubení je jiné. Ať už snoubíte kdekoliv, doma, v restauraci, ať už dojedete za námi, tak vám přeju, ať vám chutná a ať je to pro vás co největším zážitkem. Tož na zdraví. Přirozeně.